Slované, část sedmá. V minulé části jsem hovořil o polapských Slovanech, konkrétně o Luticích, kteří byli nakonec asimilováni německými přistěhovalci na jejich území. Popravdě řečeno, a to se minulý nezdůraznil, když Lutici a další kmenové svazy polapských Slovanů na toto území přišli, bylo prázdné protože ho již dříve opustili kmeny germánské a ty se poté na jich slovanské území vraceli a postupně lutice asimilovali, takže tito slované prakticky přestali existovat, i když se některé vrstvy jejich potomků v dnešním Německu ke svému slovanskému původu hrdě hlásí. Na rozdíl od mnoha současných Čechů, kteří se za své slovanství stydí, nevím proč, a raději se hlásí ke Geltům, ke Keltům a Germánům. Tak to bylo pár slov k minulé části, a nyní se již budu věnovat dalšímu kmenovému svazu patřícímu mezi polabské slovany a to obodritům. Tento kmenový svaz osídlil ve zmiňovaném 4. a pátém století severozápadní Polabí na území mezi řekou Labe a Balským mořem, zhruba v oblasti dnešního Meklemburska. A opět se skládal z několika slovanských kmenů. Sídelní města měly obodrité hned tři. Lubicu, Viligrad a Zvěřín. Nyní se toto město jmenuje Šverin. Nejpočetnějším kmenem z kmenového svazu obodritů byly drevané. Byli zřejmě nejzápadnějším slovanským kmenem a žili mezi řekami Labem a Jecou, tedy na levém břehu Labe, západně od Wittenbergu, v oblasti nazývané Vedland. Vendland. Drevané velmi dlouho lpěli na svých tradicích a udržovali i svůj slovanský jazyk. Jejich vztah ke stále se rozšiřujícím Němcům byl vyloženě nepřátelský. Ze svých sídel od Lineburského vřesoviště často vyráželi na loupeživé výpravy a za nocí vypalovali německé usedlosti z důvodu obsazení jejich území. Tyto neustále nájezdy nakonec vedly k tomu, že se němečtí křesťanští mnichové raději vystěhovali z blízkého kláštera v Medingenu, který byl poté vypálen a nikdy se již neobnovil. Jenomže přicházely další generace slovanských drevanů a ty začínaly měnit pozvol na k Němcům svůj postoj. Historik Vilem Václav Kremer, zabývající se historií drevanů podrobně, napsal toto. Co nezlomila přímá germanizace, to dokonali samí tito slované ve své mladé generaci 17. století. Jakkoliv byli staří drevané ve století 15. a 16., tak proti německy založení, že nechtěli se ani učit německy, tak ve století 17. zase opakem drevanská mládež se vysmívala těm starým otcům a dědům, kteří ještě mluvili slovanským jazykem. Jazyk otců a dědů byl mládeži i protivný. Nechtěli jej ani poslouchati a raději mluvili již německy. Tolik citát. Drevané byly plně germanizováni v 18. století jako poslední z obodritu. A nyní se podívám podrobněji na lužické Srby. Ti mají na rozdíl od jiných slovanských kmenů statut národa. Dodnes se k lužicko-srbským kořenům hlásí na 60 tisíc lidí jsou to fakt a jsou fakticky rozděleni na dva kmeny. Oba ale obývají jihovýchodní část východního Německa, historicky zvanou Lužice. Používají také dva spisovné jazyky, hornolužičtinu a dolnolužičtinu. Oba ale vycházejí z historické srbštiny. Lužiští srbové to je pojem, který jednotně označuje původní slovanské obyvatelstvo Dolní Lužice. Tam žijí, tam žijí Lužičané a v Horní Lužici zase žijí Miličané. Ale opět je zde ono historické ale. Původní vlastní srbové byli příslušníky slovanských kmenů, které žili ještě více na západ od nějších lužičanů a miličínů, miličanů žijících než horní lužici. Ti staří původní slovanští srbové podlehli germanizaci. Plně se asimilovali a nakonec upadli úplně v zapomenutí. Dnes v oblasti lužice působí organizace domovina – která zastřešuje řadu lužicko-srbských spolků a udržuje lužický kulturní život a národní povědomí. Prvním historicky doloženým vládcem lužických Srbů byl kníže Dervan. První písemná zmínka o něm byla v zápisech o zprávě zemí byzantského císaře Konstantina VII. Porfinogeneta, podle nichž byl Dervan bratrem neznámého srbského knížete. Neznáme ani datum jeho narození, ale ani datum jeho úmrtí. Předpokládá se však, že se Dervan narodil někdy kolem roku 590 a zemřel okolo roku 636. Podle srbského historika Tibora Živkoviče proběhla migrace Srbů na lužické území mezi lety 629 a 632, tedy ještě dříve. Než se kníže Dervan spojil s vládcem českých Slovanů sámem. Dervan je také zmíněn ve Fredegárově kronice, kde se o něm píše jako o vládci srbského lidu z národa slovanského. Je prvním vládcem srbského kmene, jehož jméno se dochovalo. Byl proto jistě velmi významným, neboť o jeho synovi, kterého zřejmě měl se, O tom synovi se vůbec nic neví, neznáme ani jeho jméno. Fredegard dále uvádí, že Dervan a jeho lid byl nejprve podřízen frankům, poté se spojil se sámem, bojoval s ním, tedy proti frankům, ze sámem u památné bitvy u Vogatisburku. A my víme, že ta bitva se konala buď v roce 631 nebo 632 a po této porážce franského krále Dagoberta I. se Dervan úplně odloušil od Franků a podobil se Sámovi. Jenomže čeští historikové se domnívají, že se nejednalo o podrobení, ale o spojenectví nezávislých knížectví. Potvrzuje to ostatně i Fredegár, když o Dervanovi uvádí toto, opět cituji. Týž Dervan, vévoda národnosti Srbů, kteří byli z národnosti Slovanů, a již jednou se kdysi přiklonili ke království Franků, dal se se svými lidmi pod ochranu království Sámova. Táž kronika, tedy Fredegarova, dále uvádí, že Dervan následně bojoval společně se Sámem proti Frankům. Fredegarovi záznamy dále vypovídají o tom, že Dervan a jeho lid žil na východ od řeky Sály. K roku 631 či 632 je zde zmínka a první písemné potvrzení o přítomnosti Slovanů na sever od Krušných hor. Tedy hlužiští Srbové se ovšem museli neustále bránit do dotírajícím frankům a dalším germánským kmenům. Tyto války probíhaly mezi lety 631 až 634 a Dervan je vedl proti kmene Durinků. Několikrát srbové zvítězili, někdy i za pomoci sámova českého vojska s ohledem na spojenskou smlouvu, ale právě roku 636 byli srbové krutě poražený Randulfem, Radulfem Radulfem, správcem Durinska, a kníže Dervan byl pravděpodobně v této bitvě zabit, neboť po roku 636 se o něm již nikde a nikdy nepsalo. Poté se lužiští srbové dostali na dlouhá léta pod naprostou nadvládu Franků či Durinků, až v roce 790 se opět lužiští srbové z nadvlády vymanili a do čela se postavil kníže Miliduch. Ten měl vládnout od roku 790 do roku 806, tedy do své smrti. Kdy se narodil, se také vůbec neví. Ani to nelze ze zápisů kronik nikdy vysledovat a odhadnout. Ví se jen, že zemřel zřejmě roku 806. Není ani jisté, jaké území ovládal, ani není znám rozsah jeho moci. Dle letopisu království Franků v, origane, v originále latinsky Anales Regni Francorum se jednalo o knížete, ve slovanském prostředí se nazýval kněz, latinsky dux. Ovšem, Mojžacká kronika Miliducha uvádí jako krále a je ještě nutná poznámka. Samotné jméno tohoto vládce se napříč tehdejšími písemnými zdroji liší. A nález Regny Franquorum ho nazývají Miliduoch. Mojzacká kronika ho jmenuje jako Melita a tak se ve vědeckých zdrojích se varianty jeho jména tedy liší. Ovšem hlavní je, jak ho nazývali samotní lužišti srbové a tam je uváděn obvykle jako miliduch. Zřejmě to mělo význam, že to byl vládce milý duchům pohanských bohů. Po vymanění se z područí velkého franského krále Karla Velikého a opětovém osamostatnění napadli lužišti srbové Austrázii. Tehdy to bylo poměrně velké království na území části dnešního západního Německa, severovýchodní Francie, Belgie, Lucemburská a Nizozemska. Jako odvetu se vydal Karel Mladší, syn Karla Velikého, na vojenské tažení proti západním Slovanům. V roce 805 porazili Frankové a v bitvě zabili českého knížete Lecha, ovšem to nebyl kníže všech Čechů. Byl vládcem jen malého podružného knížectví v rámci celého českého knížectví. O rok později, v roce 806, Frankové svedli u dnešního města Weisenfels vítěznou bitvu s místními slovany, ve které zabili pravděpodobně nejen miliducha, ale i dalšího knížete, a to nesitu. Celá oblast byla následně vojskem zpustočena, a okolní slovanské kmeny se staly vazaly Franků. Meridok byl mrtev a franský král potřeboval na tomto území poslušného místního vládce, ale zároveň naprostého vazala. Vybral si slovanského velmože jménem Tunglo a posadil ho na lužicko-srbský trůn, přičemž se musel ten Tunglo stoprocentně řídit pokyny franského krále. O tomto vládci lužických srbů dosazeném franky se téměř nic neví. Jen to, že zemřel v roce 839. Za to se o něm hovoří v tehdejších kronikách ve spojitosti s rokem 826. Toho roku v květnu byl Tunglo předvolán císařem Ludvíkem Pobožným na sněm do Ingelheimu, kde ho Ludvík, stejně jako obodrického knížete Čedraga, obvinil z nevěrnosti vůči franské koruně. Pobyl tam až do října, kdy byl vězněn. Někteří historikové se domnívají, že byl držen ve vězení právě proto, aby změkl. Asi ano. Protože v říjnu byl propuštěn z vězení a byl mu umožněn i návrat do země, ale ne dříve, nežli dorazil do Inglheimu jeho syn jako rukojmí. Tunglo pak zemřel v roku 839 ale jakou smrtí a v kolika letech se vůbec neví. Ono se toho o západních slovenech vůbec mnoho neví. Sami kroniky nepsali a pokud se nejednalo o důležité politické nebo vojenské záležitosti spojete, spojené se západními sloveny velký, velkých a mocných říší, Nebyla o nich nikdy ani zmínka. Po Tunglovi nastoupil kníže Čimislav. Byl vůdcem lužicko-srbského kmene Kolediců a patřil k nejmocnějším lužickým vládcům. Podle dochovaných zdrojů vlastnil kromě sídelního hradu ještě dalších jedenáct hradišť. Když se narodil, nevíme. Víme, že zemřel v roce 840 a opět v bitvě. Kroniky uvádějí, že Sasové v roce 839 vedli válečné tažení proti velétům a srbským koledičům a u hradiště Kesikebirk došlo k velké bitvě. Slované tam prohráli a v bitvě byl zabit i vůdce Čimislav. A Frankové dosáhli zase svého. Odbojného knížete zabili a hned dosadili dalšího, ale poslušnějšího. Jmenoval se Čestibor. Ten okamžitě uzavřel s východofranskou říší a jejím králem Ludvíkem I. Pobožným mír, čím si Ludvík lužické srby podmanil, ale zároveň jim slíbil, že je bude chránit před vpády jiných kmenů. Následovala další smlouva v roce 843 a ta byla podepsána ve Verdenu. Podle této smlouvy připadla východní část východofranské říše definitivně Ludvíku Němci, synovi Ludvíka Pobožného, který touto smlouvou získal i velkou moc a touhu podmanit si zcela území Slovanů na východě jeho země. Pro lužické Srby, ale i další slovanské kmeny skončilo v roce 843 krátké období míru a nastaly další těžké boje o nezávislost. Čestibor byl lužicko-srbský kníže, který dělal franským pánům Pomyšlení. Kdy se narodil, se také neví, ale v roce 859 byl zavražděn. Ale k tomu se ještě dostanu. Níže Čestibor se snažil dostat i ostatní dosud svobodné slovanské kmeny pod franskou nadvládu. Jinak se toho o něm také příliš neví. V roce 856 vedl boje proti kmeni Golomitů, kteří se odmítali podrobit Frankům. Čestivor je porazil a přinutil k německému vazalství. Musíme si uvědomit, že východo říše se nacházela na území Německa a tudíž její velmoži, ale i králové hovořili německy a nikoli francouzsky. Během vlády Čestivora k němu do asilu uprchl syn Vévody Vystracha, který byl vypuzen vlastním bratrem Slavitěchem z Vitoraského území. Tehdy tam bylo s jídelním městem opevněné hradiště Vystrachy. Čestibor jej vydal franskému králi Ludvíku Němcomi, který si ho podmanil a opět ho jmenoval županem Vitoraského území a v roce 857 jej vyslal v čele vojska proti jeho vlastnímu bratrovi Slavitěchovi. Čestibor měl ohromné vojsko a když se Slavitěch od Špehu dozvěděl, jak velké toto vojsko je. Věděl, že by neuspěl v bitvě a tak uprchl k moravskému knížeť Rostislavovi, kterého požádal o pomoc. Rostislav s moravským vojskem vytáhl na území Srbů a franské vojsko porazil. Za to mu sliboval Čestivor pomstu. Jenomže dlouhodobé boje proti slovanským kmenům a veliká příchylnost Čestivora k Frankům vyvolala v roce 859 mezi Srby veliké povstání, během kterého Čestivora zavraždili a proti králi Ludvíkovi se zbouřili. Na jeho místo nastoupil Slavibor. A tento lužicko-srbský kníže nás mimořádně zajímá, a vy uslyšíte proč. Lužicko-srbský kníže Slavibor. Pocházel z kmene Milčanů, kteří byli součástí kmenového svazu Lužických Srbů, a ten narodil se s největší pravděpodobností v roce 830 a zemřel v roce 894 ve věku 64 let. A nyní se dostávám k historickému rozporu. Uvedl jsem, že pocházel ze slovenského kmene Milčanů a ti byli západními slovami, slovany žijícími na území dnešního východního Německa. Tak to alespoň uvádí staroslověnsky psaná legenda prolog o slaté Ludmile, která je dochována na Rusy. Je ale, a to je také velmi zajímavé, téměř totožná s latinsky psanou legendou Fuit in provincia Bohemerum. Podle historika Dušana Třeštíka vznikla předloha této legendy v Čechách, konkrétně v Sázavském klášteře před rokem 1096, než byli z kláštera vyhnáni slovanští mniši. Jenomže proti tomuto jeho názoru stojí další renomovaní historici, kteří mají každý svou vlastní teorii. Nebudu se k ním vyjadřovat ani je analyzovat, neboť pro náš účel nejsou podstatné tyto teorie. Podstatné je, že legenda prolog o svaté Ludmile uvádí, že Slavibor byl knížetem lužických srbů z kmene z rodu miličanů. Oproti tomu Kosmas ve své kronice zřejmě vycházel ze starší kristiánovy legendy, kde se uvádělo v obou těchto případech, že Slavibor byl pšovským vévodou. Jenomže zatímco miličané obývali německé území, pšované obývali území zamělníkem. A to je velký rozdíl. Jelikož je však ve starých dokumentech Slavibor uveden jako kníže lužických Srbů, je pravděpodobnější, že Pšovanem, jak píše Kosmas, nebyl. měl za manželku to se neví, ale s naprostou jistotou se ví, že měl dceru, kterou česká historie zná jako svatou Ludmilu. A to je právě ten fakt, o kterém jsem hovořil, že lužisko srbský kníže Slavibor má návaznost na české dějiny a to nemalou. Jeho dcera byla naše česká svatá Ludmila a jeho vnuky byly z první český a Vratislav první český. Tak to byly vnuky lužicko srbského vody nebo kníže Slavibora. V době, o které je řeč a když žil kníže Slavibor, bylo naprosto pěžné, že vláci měli spoustu souložnic, se kterými vesele plodili děti. O Slaviborovi tvrdí ve své kronice Václav Hájek z Libočan, že Lužicko-Srbské území tehdy zasavo, zasahovalo až do Čech a praví, že to byl právě Slavibor, který roku 878 založil hrad Houska, údajně pojmenovaný po jeho nemanželském synovi. Ovšem Hájek dále uvádí, že tehdy se nejednalo o hrad, jak je známe dnes, nejbrž o opevněné hradiště, jaké staří slované běžně stavěly. Tak, aby nedošlo k mílce. A právě na zbytcích někdejšího slovanského hradiště Houska nechal český král přemysl Otakar II. na počátku své vlády založit gotický hrad Houska, který byl později přestavěn do renesančního slouhu a který známe dnes a mnozí z nás jsme ho nastívili. Po Slaviborově smrti se na lůžický, srbský trůn dostal jakýsi Dragomir, ale o něm nemáme vůbec žádné další informace, jenomže tam byl. Lužití srbové byly nejdříve pod nadvládou Němců, potom od 14. století do roku 1635 byla lužice součástí zemí koruny české ale i v této době si německá markrabství postupně ukusovala části lužicko-srbských území, až nakonec o něj česká korona úplně přišla. Musím vysvětlit onen rok 1635, kdy uchvátili toto území Němci. Bylo to za 30. leté války, kdy se lužiští srbové postavili na stranu Habsburků, a za tuto pomoc potom připadla horní lužice celá a velká část dolní lužice k Sasku. Pak za napoleonských válek připadlo hlavní sídlo lužických srdbů, Chotěbus, také Sasum. Po skončení Napoleonovy éry roku 1815 bylo území Lužice opět již po několikáté v historii rozděleno. Celá dolní Lužice se stala součástí pruské provincie Braniborsko, Severovýchod Horní Lužice se stal součástí další pruské provincie Slezsko. Zbytek Horní Lužice zůstal v Sasku. V rámci Pruska však Lužice naprosto ztratila autonomii. Ve 40. letech 19. století výrazně posílilo národní uvědomění slovanských lužických Srbů a vyústilo v lužicko-srbské národní obrození. Inspirací jim byly dva prameny. Tím prvním byl silný německý romantismus, který panoval již po napoleonských válkách a samozřejmě se přenesl i na lužické Srby a tím druhým silnějším popudem byla idea velkého slovanského společenství národů a slovanská romantika. Tehdy se v lužiskosrbském prostředí objevuje silná vazba k československému národnímu obrození, českému a slovenskému zvlášť. Začaly se vydávat v jejich jazyce noviny, jak české, tak slovenské. Zakládaly se první národnostně založené spolky a združení. Pak nastal revoluční rok 1848, ale k revolučnímu kvasu zachvátivšímu celou Evropu se lužiští srbové ku podivu nepřipojili. Po potlačení drážďanského povstání byly některé požadavky lužických srbů splněny, například výuka v lužické srbštině na některých gymnáziích anebo bohoslužby v Drážďanech vedené v lužické srbštině. Jenže v té části v Prusku byla srbština masivně a tvrdě potlačena. Köhem. V roce 1912 vznikla dodnes fungující domovina jako zastřešující organizace všech lužicko združení. Po porážce Německa v první světové válce propagovali vůči lužicko-srbské osobnosti vlastní srbský státní útvar, který by byl, pokud by to bylo možné, úzce spjat s československem. Bohužel se to nepodařilo. Po nástupu Hitlera byla nacistická snaha integrovat lužické Srby jako slovansky mluvící Němce do konceptu NSDAP, a proto v roce 1937 srbskou organizaci domovina německé vedení tehdy zakázalo. Vedení domoviny však přišlo do ilegality a organizace fungovala dále. Jelikož se lužické Srby Němcům nepodařilo integrovat, existovaly plány na jejich totální vysídlení po německém konečném vítězství. Po druhé světové válce byla část Lužice, ležící východně od linie Nysa, začleněna do poválečného Polska. Na zbývajícím území německé části Lužice ale neexistoval jednotný program následujícího vývoje. Lužicko-srbský národní výbor se sídlem v Praze prosazoval odtržení Lužice od Německa a její připojení k Československu. Nepodařilo se to. A tato část byla přiřazena k nově vzniklé, Německé demokratické republice. Za existence NDR byla vybudovaná velkorysá síť lužicko-srbských institucí, která byla každoročně podporovaná rozsáhlou státní finanční podporou. Cenou za tuto podporu však byla plná integrace lužických v Srbů do struktur NDR. Po roce 1989 se museli lužistí Srbové postavit požadavkům nové politiky, a téměř celá část Dolní Lužice je nyní součástí spolkové země Braniborska a jen nepatrná část náleží ke spolkové zemi Svobodný stát Sasko, k němuž náleží také většina německé části Horní Lužice. V lužicko srbské oblasti osídlení v dnešním Německu jsou sídla označena dvojjazyčně. Největší lužicko srbská kulturní centra se dnes nacházejí tradičně v Chotěbuzi, ale nově i v budyšíně. Srbové mají dokonce vlastní studio v televizi MDR. MDR. Práva lužických Srbů v Sasku dnes zaručuje Ústava svobodného státu Sasko, jednoho ze spolkových států Německa. Zatím si tedy slovanští lužiští Srbové na území Německa udržují nejen svoji řeč a kulturu, ale i své bytnost a statut národa. Držíme jim palce. Tolik o lužických srbech. A teď se podívám na další národ, či spíše skupinu slovanských kmenů, která žila na pobřeží Baltu mezi ústím Odry a Vysly, tedy v Pomořansku. Podívám se na Pomořany. Mluvili pomořanštinou, náležející do lechické větve záporoslovanských jazyků. Abych vysvětlil pojem lechické jazyky, to jsou jazyky podobné polštině, ale přece jenom se liší. Mnoho z nich je dnes již vymřelých, anebo přežívají pouze ve formě nářečí. A proč zrovna lechické jazyky? Název vychází zejména lech, které je v Polsku oblíbené a velmi časté. Lech byl bájným bratrem našeho práce Čecha. Mezi pomořanské kmeny patřili i Byřičané, obývající území mezi řekami Vartou a Dolní Odrou, dále Voliňané, ti obývají Ústí Odry. Tyto slovanské kmeny vytvořily dodnes známá sídla, například Štětín, Volin a nebo Kolobřech. Byly to pohané a mezi jejich hlavní bohy patřil štětínský Tryhlav, psáno taky někdy Triglav a volgacký Jarovít. Eh, O tom, jestli se říkalo Tryhlav nebo Tryhlav, záleželo na území. Byl to bůh se třemi hlavami, jak vyplývá z jeho názvu, ale jeho význam je nejasný. Naopak u boha Jarovíta, přesněji by se měl psát tehdejším slovanským jazykem Gerovít, tak ten byl slovanským bohem v stěný v Pomořansku a Havelbergu a byl to bůh boje a války. Jeho atributy byly štít a kopí, takže je v písemných pramenech stotožňován s římským bohem války Martem. Pomořanské kmeny se na zmiňovaném území začaly formovat během slovanské migrace na území dříve obývané germánskými kmeny Gótů a Rugiů. Tyto kmeny byly slovany vytlačeny pomořanské kmeny se zřejmě kvůli vytlačování germánských svazů spojovaly do kmenových svazů, teda germánských kmenů spojovaly do kmenových svazů. Od konce desátého století se snažila pomořanské území začlenit do své říše polská piastovská knížata a několikrát byla úspěšná, ale pomořanům se vždy však podařilo obnovit svou nezávislost. Jinak piastovci byli původní polskou knížecí a později královskou dynastií. Samotní piastovci odvozovali svůj původ od bájného piasta oráče zde z hnězdenského podhradí, který velmi podobně jako v Čechách byl bájný přemysl oráč. Ovšem historicky byl za předka všech polských knížat považován jistý choščisko. Byl to legernární vojevůce kmene Polanů, podle kterého se země nazývá Polsko. A ten měl žít v letech 795 asi až do roku 867. Byl to nejen velký vojevůdce, ale i dobyvatel. Takže v době, kdy měl zemřít, mělo podle historiku jeho území přesahovat území Velkopolska. A právě jeho syn se jmenoval Piast a přesně podle něho se tedy pojmenovala celá dynastie. Vzhledem k tomu, že se v tomto cyklu zabývám Slovany a především její historií, která zase tolik známá není, podívám se na tohoto knížete a vojevůdce, tedy Hošiška, podrobněji a pak se opět vrátím k Pomořanu. Nejstarší polskou kronikou je polská kronika psaná latinsky a jejím autorem je Gallus Anonymus, tedy přes překladu anonymní francouz. Byl to ale Polák, který se psal kolem roku 1115 kroniku celým názvem Kronika a činy polských knížat a vládců. A právě v této kronice se Choščisko poprvé objevuje, a to hned dvakrát. Poprvé v pověsti o Pjastovi, kde se píše, že Piast byl jeho synem, a podruhé v další kapitole. V té první kapitole je ale také Koščiško nazýván knížetem popelem. Polštině se to, to jmenuje Popiel. Toto jméno mohlo být ale použito jako přídomek ve spojitosti s jeho válčiš, válčením, když po jeho nájezdech zbyl z nepřátelských vesnic jenom popel. Ovšem velkopolská kronika uvádí původ jeho jména poněkud jinak. Pravdou ovšem je, že tato kronika neznámého autora byla sepsána asi koncem 13. nebo až ve 14. století. Tato totiž vychází ze starší latinské verze jakési neznámé kroniky, kde se uvádí, že šlechtic jménem Popel, polský Popiel, dostal přízvisko, přízvisko Choščisko, což v překladu znamená koště kvůli svým dlouhým a stále rozsuchaným vlasům. Nicméně všechny tehdejší zdroje uvádějí, <coughs> že byl velmi schopným vládcem a vojevůdcem, dobyvatelem a že měl syna Piasta, který šel ve stopách svého otce a území ještě rozšířil, ale hlavně založil dlouhodobou dynastii Piastovců, kteří vládli již od 9. či 10. století. Tak... <coughs> a po této malé odbočce se opět vracím k Pomořanům. Ti byli ještě ve 12. století pohané. Christianizaci se tvrdě bránili a nepřijímali. Ovšem čelili tvrdému tlaku nejen Polska, ale i Dánska a svaté říše římské. Proto museli neustále za svou nezávislost bojovat. Vydrželi vzdorovat až do roku 1121, kdy byla jejich území dobita polským knížetem Boleslavem III. křivoustým, a násilně christianizována prostřednictvím mise e, Oty Bamberského. Ten byl synem velmi slabého knížete Vladislava I. Hermana a české princezny Judity, dcery krále Vratislava II. Boleslav III. ústí žil v letech 18... 1085 až do 28. října 1138, kdy zemřel ve věku 52 let. Měl od mládí levý koutek úst povyslý a odtud pramení jeho přídomek křivo ústí. Byl to, poslední, byl, byl to poslední polský piastovec, kterému se podařilo sjednotit rozpadající se polský stát, ale zároveň byl příčinou jeho následného rozpadu on sám. Je to paradox. On totiž těsně před vydal testament, kterým popřel nástupnické právo na celým knížectvím nejstaršímu synami, synovi, nebrž tímto testamentem rozdělil polské území na čtyři části, které ponechal ve správě právě svým čtyřem synům. A bylo vymalováno. Polské knížectví se tím znesvářilo, jako obvykle, což vedlo k nepokojům, místním válkám, a tak se Polsko mezi 12. a 14. stoletím rozpadlo. Dalo by se o této době a Polsku dlouho povídat, ale na to ještě nepřišel čas, protože budou v dalších částech jednotlivé slovanské národy popisovány přesněji. Nyní se tedy vrátím zpět k Pomořanům a jejich historii. V době, kdy na pomořanské území vtrhl a doběl je Poleslav III. křivoustý, využil jeho v pádu i pomořanský knize Vratislav I., který získal území západně od Odry, když vyhrál další kmenový svaz Lutice, tedy slovanský. Vratislav byl z dynastie Grajfenů. A vysvětlím toto německy znějící jméno. V Polsky se tato dynastie, dynastie jmenuje Grifici a jedná se o původní polskou dynastii vévodů, panující v západním Pomořansku od 12. do 17. století. Název rodu, tedy dynastie, vznikl od grifa, bájného zvířete, jehož užívali členové této rodiny jako svého erbu od roku 1214. Gryf je bájné stvoření, jehož mytologický původ sahá při nejmenším do třetího tisíciletí před naším letopočtem, ale mnoho historiků se domnívá, že je ještě mnohem starší. Toto bájné zvíře bylo zobrazováno selvým trupem, zadníma nohama a ocasem, ale s orlí hlavou, křídlem, teda krkem, křídly a pařáty. Podle americké etnoložky a folkloristky Adrienne Majorové je dokonce možné, že na vzniku zkazek o tomto legendárním tvorovi mají podíl fosílie rohatých dinosaurů rodu Protoceraptos z mongolské pouště Gobi. Tudíž se dostal Gryf do mytologie ještě o mnoho tisíc let dříve, ale zpátky k rodu Greifenů, jak jsou spíše známy podle německého pravopisu. Původ tohoto rodu není stále znám. Ví se jen, že byli zcela určitě slovanského původu. O jejich původu se totiž mezi historiky stále vedou polemiky. Rodová tradice se odvolávala na legendárního předka jménem Gryfus, někdy také Baltus, jakožto prvního představitele rodu. Dynastie Greifenů pak vládla po až do roku 1164, kdy byly Greifenové poraženy v bitvě u Verchenu, a museli se podřídit saskému vévodovi Jindřichu Lvovovi. Země Pomořanů byly nakonec rozděleny. Západní část, tzv. Pomoří, byla jakožto pomořanské vévodství začleněna do svaté říše římské, když to východní část Pomoří se ocitla pod vládou Samborovců. V první třetině 12. Pomoří podléhalo 12. století Pomoří podléhalo Polsku. Poté bylo jako, jakoby, jakoby, nezávislé, ale stejně bylo poplatné polskému vlivu. V roku 1309 porazil řád německých rytířů polské vojsko a Pomoří se stalo součástí jejich státu. A to vedlo ke germanizaci Pomořanů. Ale přesto si však několik etnických skupin, mezi něž patří Kašubové, pomorští Slovinci a další dva menší kmeny, zachovali slovanský jazyk a identitu, což prakticky trvá podnes. Jedním z nejdéle odolávajících kmenů christianizaci byl kmen Ránů, sídlících na baltském ostrově Rujána. Nesilil ovšem pouze na tomto ostrově, ale jejich území zahrnovalo i přilehlou pevninu v dnešním v Německu. Objevili se zde během 9. století a stali se jedním z nejmocnějších kmenů sídlících mezi Labo, Labem a Dolní Vyslou. Ránové byli vůbec posledními z polapských slovanů, kteří se drželi svého původního pohanského náboženství a to až do roku 1168, kdy bylo dobyto jejich hradiště Arkona, co by poslední bašta odporu dánským, dánskému králi Valdemaru I. A území bylo pak připojeno k Dánsku jako naprosto vazalské rujánské knížectví. Náboženským centrem pohanských hránů byl svantový tuv chrám v hradišti Arkona. Ovšem jeho význam a běhlás dosahoval mnohem dál k okolním polavským sousedům a kmenům. Odtud také pramenila politická moc Arkony. Přestože knížecím sídlem byla Korenica, tu v kněz byl fakticky nejmocnější osobou na ostrově, mocnější než samotný kníže a navíc k tomu disponoval velkou vojenskou silou v podobě velmi silné chrámové družiny Jesů podívejme se na tohoto boha Svantovíta, jehož kněz měl takovou velikou moc. Svantovít byl slovanských bůh, uctívaný především polapskými slovany, samozřejmě nejvíce na rujáně u ránu. Jelikož bylo jeho kněžstvo velice silné a vojenskou mocí podporované, stal se Svantovít nejvyšším bohem u západních slovanů. Latinsky byl nazván Deus Deorum, tedy nejvyšší z bohů. Byly mu přinášeny skvostné dary dalšími slovanskými kmeny od Vágrie po Pomořansko a dokonce dánský král Sven III., ať křesťan, mu obětoval skvostnou číši. Jméno svantový trze vykádat jako složenu, složeninu ze slov svet, což znamenalo mocný či silný, a z koncovky vid. Což značilo pán vládce vítěz. Takže by se dalo přibližně jméno Svantovit přeložit jako mocný pán a vládce Bohů. Mohl by se jednat o přejatou podobnost západoslovenskou variantu Peruna, svarožiče či jiného hlavního Boha. Později po nástupu křesťanství byl Svantovit uměl stotožňován se svatým vítem ale jenom proto, že i po přijetí křesťanství se na Svantový ta nezapomnělo. Takže se musela kněžími, křesťanskými kněžími vymyslet náhrada. Arkona dosáhla svého největšího rozkvětu počátkem 12. století. Bylo to v době, kdy bylo jiné hradiště, slovanské hradiště Retra, vyvráceno křesťanskými vojsky a tehdy se rozpadly již Dříve zmiňovaný Lutický kmenový svaz. Po této prozápadní slovany neblahé události přišla veškerá náboženská, tedy pohanská, ale i politická moc právě na Rujánu a Arkonu. Je přitom zajímavé, že kult svantovíta v Arkoně zasínil všechny ostatní božské kulty v okolí, včetně Rujevíta v hlavním a sídelném městě Ránu v Korenici. Rujevít je přitom považován za výrazně staršího kultovního boha. A ještě jsem zapomněl dodat, že Korenica tehdejší je dnešní město Gárc na Rujáně. Rujevít a jeho kult souvisel především s válečnictvím a byl zobrazován se sedmi tvářemi, jež vyjadřovali moc tohoto boha. Měl zapasen také sedm mečů a jeden držel v ruce. Fakt, že zřejmě svantovít vycházel z podstaty tohoto staršího boha, dokazuje i to, že mu byl zasvěcen posvátný bělouž, jako to bylo u toho rujevíta. Každoročně se v Arkoně konala velká náboženská slavnost, která ale byla plná, mohli bychom říci, posvátných podvodů. Všichni o tom věděli a všichni dělali, jako by to všechno bylo boží vůle, tedy svantovitová vůle. Tak například byl upečen obrovitý koláč, za který se svantový v hlavní žrec ukryl a poté museli všichni účastníci prohlásit, že se stal naprosto neviditelným. Nebo jiný rituál. Hlavní žrec věštil příští úrodu z rohu který naplnil vínem a pomalu upíjel a podle toho, jak víno z rohu ubývalo, věštil. To znamená, že bylo jenom na ně, jak hlubok, zhluboka se napil. Pokud ránům, ale i okolním dalším slovenským kmenům, neboť na tuto slavnost do Harkony se sjíždělo mnoho kmenů, takže pokud by jim hrozilo vojenské nebezpečí nebo dokonce válečné tažení, a to bylo téměř neustále, Hlavní žrec věštil výsledek války anebo bitvy podle toho, jakým způsobem posvátný Bělouš překračoval zkřížená kopí. <kly> Samozřejmě, že si vedl toho vedce při tom zauzdu a vedl si ho tak, jak potřeboval. A to nebylo všechno. Často, často také žrec jezdil v noci na Bělouši po krajině, a ráno pak bylo možné najít Bělouše ve stáji spoceného, totálně vyčerpaného a špinavého, z čehož řec pak veřej, žrec pak veřejně usuzoval, že se Svantovít právě vrátil z vítězné bitvy. A když se poté skutečně nějaká bitva strhla a ránové zvítězili, tvrdil žrec, že to bylo zásluhou právě tohoto boha, a ránové pak nosili do chrámu bohatou kořist. Přitom jim vůbec nevadilo, že žrec bohatl a platil z toho stále více svých jedců, kteří fakticky rány ovládali. Pokud přijeli do Arkany vyslanci z křesťanských zemí, museli, aby byli vůbec přiznáni k jednání, v chrámu obětovat bohaté obětění, aby neurazili Boha, a tím pádem jejich hostitele, tedy slovanský svaz kmenový ránů. Ránové a jejich spojenci z blízkých slovanských kmenů se dlouho bránili útokům Dánů, ale nakonec přivedl na Rujánu král Valdemar I. v roce 1168 obrovské a silné vojsko, kterému slovanská vojska nedokázali odolat a byly poraženy. Ránové byli poté násilím donuceni přijmout křesťanství, mnoho pevných věřících pohanským bohům toto monajistické náboženství odmítali a proto byli masivně popravováni a jejich vesnice vypalovány, děti a ženy odvlékány do otroctví. A tak ti z kmene ránů, který chtěli i s rodinami přežít, se museli nechat pokřtít a nesměli alespoň na veřejnosti, své pohanské bohy uctívat nebo sloužit pohanské rituály. Dánové tak poplenili nejen celou Reánu. Muselo se přece něčím zaplatit dánským bojákům a žodnéřům, ale poplenili i území ránu na pevnině. Zkrátka dobrý celé území, kdy jim nejdéle odovávala v podstatě pevnost a chrám zmiňovaná Arkona. Hned po vítězství na místě bylo zřízeno Valdemarem I. naprosto vazalské rujánské knížectví, do jeho štěla dánský král postavil své lidi, o kterých věděl, že mu budou naprosto věrní. Tímto datem, tedy rokem 1168, zanikl také poslední organizovaný náboženský kult Slovanů a tím pádem i celé mnoho staletí trvající slovanské pohanství. Svatyně v Arkaně byla naprosto vypleněna. Všichni dostupní slovanští obyvatelé pak byli nuceně shromážděni před zrujnovaným krám, chrámem. Svantový tuf idol, dřevěná socha, uctívaná velmi moc, tak byl vláčen před zraky těchto Slovanů, přivázán za koněm po městě, následně jej dáští vojáci válečnými sekerami rozbili na kusy a téhož dne večer byla dány vstyčena hranice a rozbité dřevěné zbytky tohoto nejvyššího boha byly na ohni spáleni. Současně dánští horoldové přitom vykřikovali, že takto na hranici skončí každý ze slovanských ránů, pokud by horlivě nepřijali křesťanského boha a jeho učení. A tak skončil v podobě, poslední vzdorující záporoslovanský stát a kmen a zároveň skončilo pohanství. Faktem je, že nic nekončí jednou bitvou, nebo v jednom roce, a nebo v jednom roce, neboť pohanství se udrželo ještě déle v pobaltí, ale jenom mezi jednotlivými malými kmenovými svazky, žijícími na těžko přístupných a k bitvám rozhodně nevhodných terénem. terénech. Jako příklad může sloužit český král železný a zlatý, přemyslel Otakar II., který proti povalským pohanům vypravil křížovou výpravu a při té příležitosti, příležitosti založil a ke své české říši připojil i město Královec. Dnes je to Kaliningrad a je neuralickým bodem na mapě při nevyhášené válce proti Ruské federaci. Nyní se vrátím ke Slovanům jako celku a podívám se na jejich rané členění, ale především na to, jakým způsobem se mísili s jinými národnostmi. Když jsem to říkal, ale raději to zopakuji, že jsou slované dělení na tři hlavní linie podle geografických a jazykových linií. Jsou to západní slované, východní slované a jižní slované. Podle výsledků archeologických výzkumů a vykopávek je prokázáno, že všechny tyto slovanské podskupiny měly již významný kulturní a obchodní kontakt s neslovanskými civilizacemi, při nejmenším již od doby bronzové a železné, ale později se k těm neslovanským kontaktům dostanu podrobněji. Doba bronzová však měla v různých částech Evropy jinou dataci. Je to proto, že charakteristická činnost pro to, o, toto období bylo umění využívání metalurgie a to tavení slitiny mědi a cínu, tedy bronzu. No a to bylo v různých oblastech různé. Například v Neolitu, tedy v období před dobou bronzovou, jsou známy pece z období 6000 let před naším letopočtem, které dokázaly vyrobit teplo kolem 900 stupňů Celzia avšak nedokázali vytavit miněť, která potřebuje teplotu 1085 stupňů Celsia. Archeologické nálezy pecí, které dokázaly dosáhnout této vysoké teploty, pocházejí nejdříve z vet kolem roku 3000 před naším letopočtem. A jen, jenom, že to nebylo všude naráz, tak například na předním východě, kde byly mnohem dále než lidé v Evropě, byl počátek doby bronzové stanoven na rok 2300 před naším letopočtem, teda 3300 před naším letopočtem. V Evropě se lidé naučili vyrábět bronz až kolem v roku 2300, tedy o tisíc později, a přibližně roku 2000 před naším letopočtem teprve v Číně. A právě v tomto období, tedy v Evropě 2300 let před naším letopočtem plus minus, jsou prokázány styky pravěkých slovanů. Vědci jim říkali protoslované anebo praslované s jinými neslovanskými civilizacemi. Západní slované se posléze nejvíce mísili, nebo se usadili ve střední Evropě, s Germány, Maďary a Kelty, převážně s kmenem bojů, podle kterých nese naše země původní název Bohemia, postupně Bohem, Bohemia, a dále se mísili se starými Prusy, ale i s panonskými avary. Však nálezí nálezy předmětů z let 830 až 900 se nazývají slovansko-avarská kultura. Část západních slovanů se dostala pod vliv západořímské říše a tudíž římskokatolické církve. Východní slované se pak nejvíce mísili a měli čilé kontakty s ugrofiny a balty. Jejich raná slovanská složka Antové absorbovala do sebe i různé íránské národy a později na ní měli v Chazaři a Vikingové po nejvíce z rodů Variagů, a to víme z ruských dějin. Nakonec i z naší historie osobní strážci knížete Boleslova I., zvaného Ukrutný, byly variagové. Další část východních Slovanů naopak podléhala byzantskému vlivu, povětšinou se jednalo o území Kijevské rusy. A se všemi docházelo k mísení, což je zcela logické. Jižní Slované se zpočátku mísili s protobalkánskými kmeny, například ilirové, dákové či trákové, ale i s řeckými kmeny a také až k ním zasahoval keltský vliv, takže jižní Slované se mísili s kelty. Dost podstatný vliv na mísení Slovanů měla blízkost mnoha různých jiných národů, a to včetně muslimským. A se všemi se Slovani mísili, i s těmi muslimy, někdy více, někde méně. Ale o tom, jak vznikaly původní slovanské jazyky, což je taky velmi důležité, si vážení posluchači řekneme opět až v neděli za týden.